pracuje. No, protože kody, které já tam používám, je teď, že ještě mohlo se nic nemít, když na roku, že jakoby teď to je překračený nový program, ale museli prostě spolnovat nějaký subprocesy a prostě právě prostě si nespolnil subproces a to bylo jako změny nějak vrátí, kdyby se ty výsledky nebo tak jako je to docela bohajka, není to úplně efektivní, ale nějak to funguje, takže jako Přátelé, já vás zdravím. Tam jsou lidi nějaký docela blízko, tak jsem nechtěl tam mluvit, ale jsem v kavárně. Kavárna Jarda Majer. Ještě vejš ten nápis měli dát jako. A je to, tadyhle je ulice Na Bělidle. No a tamhle je další ulice rovnoběžná s Bělidlem. Je Lidická, jo, jsem na Smíchově. No a dal jsem si tam za 58 korun Vinohradskou jedenáctku a nějak žádná sláva to není. Takže ode mě všechno. Mějte se krásně lidi a čau.